Strana 3, plný kruh, cvičení dvě. A i hned si přečteme zadání. Prohlížej a napiš. Prohlížím velký pergamen. Matýsek mi tady vysvětluje, jak na číselné ose odčítá. Ale pro jistotu se podívám, jak to opravdu myslí. Tak. Prohlížej a napiš. Ano. Vyčaroval ořezanou tušku, krásně ořezanou. Dvě zelená políčka, bez jednoho jedno modré se vrátil a zůstalo místo pro jedno červené. Dvě bez jedné rovná se jedna. Mhm. Takže se podíváme sami na to druhé cvičení. Něco tady máme doplněného, něco ne dvě zelená políčka, bez jednoho políčka, bez, tak to se budeme vracet. A zůstalo nám tady místo pro jedno červené. Dvě bez jedné rovná se jedna. Druhý řádek. Tři, jedna, dva, tři. Zelené bez dvou, dvě modrá políčka se vrátil a zůstalo nám tady místo na jedno červené políčko. 3 bez 2 rovná se 1. A poslední, tady toho máme domalo, dopsa, dopsat víc, takže 3 zelená, 1, 2, 3, bez. Vidím, že se tady vrátil pouze o jedno políčko. 3 bez 1, na červenou nám tady zůstalo 1, 2. 3 bez 1 rovná se 2. Ještě si to zkusíme vymalovat. Takže dvě zelená, takže nahoru dvě zelená. O kolik se vrátíme? O jednu. A zůstala nám tam jedna? Ano, zůstala nám tam jedno políčko červené. Tak, tři zelená. Jeden, dva, tři. Bez dvou vrátíme se o dvě políčka. A rovná se jedna? Ano, máme tady mezeru pro jedno červené políčko. A poslední. Tři zelená, bez jednoho modrého. Jedno modré se vrátíme. Je tady mezera, zůst, ano. A je velká dvě políčka. Tři bez jedné rovná se dvě. Takže jsme si ukázali, jak se dá očítat na číselné osem.